Zdravím vás, lidi, zdravím vás. A tak nějak teďka jsem tady ještě telefonoval, řešil, protože nemám peníze, že jo, tak jsem řešil ve Vodafonu, řeším reklamaci, protože mě naúčtovali strašných peněz, pro mě strašných peněz, jo, pro někoho je to směšná částka, pro mě to směšná částka není 500 korun, je prostě pro mě strašně moc peněz, takže to tam s nima řeším. Zaplatit jim to musím, takže halt, lidi, jako jsem si ve svém rozpočtu prostě schovával penízky, že půjdu tady na koupaliště, protože mají koupaliště docela levně, jako se tam nechá vykoupat za pár kaček, tak jsem si říkal, že za pár kaček půjdu na koupák a že si užiju vodu letos nějakou, protože je fakt vedro, jenže musím zaplatit Vodafonu přes 500, takže koupáníčko nebude, takže budu prostě smrdět a je to prostě jako, co jiného mi zbývá, lidi, co jiného mi zbývá, jako líst tam přes plot nebudu, jo, takže jako děti jsme tam přes plot lezli na koupák, aby jsme ušetřili nějakou kačku, aby jsme si mohli zaplavat zadáčo, ale jako smrdlavý špinavý bezďák tam fakt nepolezu, jako aby mě tam někdo ještě pak zavolal na mě policii nebo něco takového. Ale o tom vlastně vůbec já mluvit nechci. Já chci mluvit o té prapodivné baterii, jo? Prapodivná rezonanční baterie. A napadlo mě, že kdybych vyrobil vlastně, dejme tomu, abych to tady ukázal přímo, moment, já si tady v tom bordelu najdu, tady mám nějaký ventilátor, jo. Já si tady v tom bordelu najdu větrák, tady mám nějaký nefunkční větrák. A ten má lopatky, že jo. A ty lopatky jdou vyrobit vlastně z materiálu, který odstíní magnetický pole, jo. Takže a ta lopatka jde udělat takovým způsobem, že vlastně když se ten větrák točí, jo, že když se ten větrák točí, takže se tam objeví mezírka, kdy do sebe, jako kdy to magnetický tok propustí a pak tam vlastně může jet celou dobu větrák, takhle ta lopatka může běžet, že jo? Respektive ona by to nebyla lopatka, on by to byl jenom plech, který by měl tady prostě třeba vykousnutou mezeru, jo? A teď si představte, že mě napadlo, že bych vzal takovýhle toroidní jádro, rozřezal bych ho na čtvrtiny, vzal bych takovýhle větrák s tím, že by lopatka by byla z materiálu, který nepropouští magnetický tok. A co se týče oscilací, tak vlastně tady jak by byly ty, tady vlastně moment, já to zkusím natočit takhle by byly větráky, jo, takhle by byly vlastně větráky, na kterých by se točily nějaký plechy, které odstínějí magnetický pole, a vlastně ve chvíli tady by se jak by to začalo oscilovat ve všech těch cívkách, že jo, ten proud, jak by začal oscilovat mezi cívkou a kondenzátorem, tak ve všech, že jo, tak by tady vznikaly vlastně póly, které by pracovaly do sebe. A proto, když by se ten ventilátor točil, jo, když by se ten ventilátor točil, tak by vlastně ten průběh vypadal tak, že by celou dobu by tam bylo odstínění a najednou by se tam objevila ve chvíli, kdyby ty póly jako proti sobě měly maximální energii, vlastně na vrcholu toho magnetického toku by se objevila mezírka, jo. Tak dejme tomu, že by tady bylo takhle by to bylo vyříznutý a tady by bylo takhle vykousnutý Včko, dejme tomu, jo. A přesně ve chvíli, kdyby ty toky tady proti sobě pracovaly, jo, já to tady schválně dokreslím, že jeden tok jde sem a mezi tím by byl plíšek, který by se tady takhle točil a ten by vypadal zhruba, abych nekecal, třeba takhle, jo, takže takovýhle plíšek, ten by se točil takhle, moment, ještě tady udělám tady šipečku, jo,
takhle se ten plíšek bude točit dokola. A ve chvíli, kdy tady bude maximální, prostě vlastně, kdy to bude na vrcholu, jo, kdy budou proti sobě tady ty póly prostě jako tlačit na vrcholu, ve chvíli, kdy se má vlastně otočit magnetický tok a ve chvíli, kdy to má jet vlastně na druhou stranu, to magnetické pole, jo, tak by se tam objevila mezírka a ty pole by do sebe narazily. Jo. A v tu chvíli by vlastně ty pole se od sebe odrazily a umocnil by se tam ten efekt toho vlastně toho zpětného chodu. Nebo takovou já mám představu, jo, že to pole vlastně vymaximalizuje a pak jde zpátky. A tím, jak jde zpátky, tak se okolo toho drátu točí to magnetické pole, že jo? A tím to vygeneruje v tom drátu tu energii, takže ono, jak to pole vlastně letí zpátky, jo, tak to generuje v tom drátu tu elektřinu vlastně, jo. Ten proud to v tom vygeneruje. A jak to proletí na druhou stranu a jak to letí takhle, letí sem tam, takže ta cívka jednu chvíli to pole generuje jedním směrem a to pole, když se samo pak vrací, tak vygeneruje vlastně ten proud, který pak následně jde do toho kondenzátoru. Takže když si vezmete, takže jednou tlačíte a jednou to jde zpátky jako houpačka. Jo. Já to mám furt v hlavě jako houpačku, kterou když do ní houpnete, tak ona se vám zhoupne zpátky. Jo. Tak takhle já mám představu jako o cívce. A teď si vemte, že kdybych sem dal tenhle ten větráček, nebo respektive motůrek s takovýmhle plíškem, který by stínil tomu magnetickému toku, tak ve chvíli, kdyby ty pole byly prostě na vrcholu, na maximální síle, tak by se tam objevila ta mezera. Ty pole by vlastně v tu chvíli, jak by se objevila ta mezera, tak ty pole by hnedka by do sebe narazily a hned by letěly na druhou stranu. Takže představa jednoduchá, synchronizovat ventilátorek, nebo respektive synchronizovat otáčky takovýhleho odstínění magnetického toku a s rezonanční frekvencí. A myslím si, že by to byl zajímavý experiment a že bychom se vlastně dozvěděli něco zajímavého. Takže kdo vyrobil tohle, kdo vyrobil prapodivnou rezonanční baterii, kdo si tohle zkusil vymyslet, máme někde v návrzích, někde v patentech tohleto, vymyslel to někdy někdo, prostě pro mě to je záhada, kterou já chci rozklíčovat, okamžitě bych vlítnul do laboratoře, okamžitě bych to navrhnul, okamžitě bych to zkoušel, hned bych to měřil, hned bych prostě tomu věřil. Takže lidi, tohle máte k mým návrhům, k mým vynálezům a sám jsem zvědavej, kdo se na to vrhne a kdo si to narozvrhne.